Ciao Kim, ciao Kim, ciao Kim, ciao Kim, ciao Kim, ciao Kim. Takže jsem tady Ďára z Germ. A jdu teda lidi hrát hru System Shock 2 a zase hru System Shock 2 prochází teda skrz, já mám svoji poslední možnou pozici. To je tam u těch hydroponíků, takže pro na věc už. Hra System Shock 2 je tady se mnou lidi. Tady ohledně hry System Shock 2 lidi. Je, kamera. Oh. Tak dobrý, kamera nespustila poplach teda. A počkám teďka, než prostě se zahrnil ta kamera. Počkám, až prostě se zahrnil. A už se odpípa. Takže už je v klidu kamera. Tak, jdem to získávat nějaké věci. Bruniči, bruniči, nepřátá. Tak, jste. Hej, hej, kde kde jdu? Tady pípá chuva někde. Tak to je to zbáčilo. Ale to by chuva. Tak tady jde mě. Tak pistolní vezmu. Už nebude. Chuva jedna. Tak mám tady zjít další orgán teda. Ten jsem včera zkoumal teda. A tady se mám dát ten toxin. A usnička vyleza, píča. To je píča, to je. Tak, čím více, to nebyla červená tkaň. Další píča. Tak podíváme se, jestli tady nějaká tkaň. A tady jsem říkal nějakou jednotku opravnu, jsem opravnu. Teda, počkej, tady to je auto reparuje, takže to opraví automaticky jakoukoliv věc. No. Auto opraví jednotka, auto opraví jednotka, to se opraví automaticky. Já tady z toho věce teď vylezli to je to věc vypustil výpady. Teda. A teď černá tkáň já ji chci, dáme tady pryč sodu a říkám tu černou tkáň, teda mi se to sody. A teď se potřebuji zbavit toxinu. Tak hrňa má teď od toxinu pokoj, tak musím to vytvořit. Teď to zničím. A teď dáme ten. Teď dáme teda ten toxin A tady umístím. Tak už jsem o tom dál. A můžu pokračovat dál ten. Tak tady jdem pokračovat dál zase nějak tak nějak. Tak to chvilka pojďte teda. Tak chvilka pojďte a já tady potřebuji teďko. Tady teď potřebuju, tady prdeme to tady takhle, tak. Jo, tady z toho vejce teda. Jo, počkej, on je tady, tady je to skoro zbyt a to se propadne tady, takže tu se tam můžu dostat, teda. Tam tu se tam můžu dostat. Svěrbost implant, ten nechci nějaký implantát, tady ten implantát už je vybitej. Ale ten implantát můžu doplnit bateriema. A tady ten implantát. Mravost implant. A tady mám Alposistent implant, a tady Brabost implant, tady mám Preset implantáty. Bidové Forgan, to už mám vyskoumaný, to mám proti mchu, mám teda už výhodu. To jste mohli vidět, jak jsem jenom sám do něče. Tady tahle začíná na tkáně, tahle mě doplní teda zdraví. Jak si tak si, tady vidíte, jak to tyko nabíhá. On je právě o to, že hrdina si tím, tady tím, nebo takhle těma lepšíma prostředkama doplní to zdraví. Jako ne hned, ale že si doplní určitou část a ten zbytek mu potom dobíhá, takže on se neuzdraví jako hned, ale musí počkat, až mu ten, až mu to zdraví doběhne, no teda. Takže to je takový jediný detail, no, tady takhle System Shock 2, že se hrdina nevléčí okamžitě, ale no, prostě musí čekat, no, než se vléčí. A to je nějaká ta šachta, se asi to tady prošel šachtou. Ve si chodí šachtou, ne? Co to je, jako, jo. Opět udrbářský nástroj jsem to získal, jdeme tady chodit tou šachtou. A tady můžu takhle tady sejdou. A jdeme teď tam s těmi vejcemi. Já tam potřebuji získat teda tu kartu do toho sektoru B. Tak tady to jdeme tady projít skrz. Potřebuji projít skrz. Ale on tady hrně nemůže projít na zpátek nějak. Nějaký bůh, ne?
Já teď chci projít skrz jako. Já chci na zpátek. Já teď konečně můžu projít na zpátek teda nějak. Ale nechá tady takhle projít tu šachtu teda. A tady si skočím dolů. Jdeme tam teda pěškem. Počkat, jak jsme na tom snáboji, já tady potřebuji brokovinci teda. Brokovinci si teďka dopeču, dopeču brokovinci. Tak, teď je opečula. Takže se mi teda opečula a teďka potřebuji tady ty baterie teda. Tím se můžu být implantáty, těmi bateriemi. Mám baterie na robení implantátů. Pistol good. To je pistol, náboj do pistola, tady mám, když je tady mám ty protipěchotní. A tady je broku, že si dám tady ty, na ty klasické, tak. Sektor B. Tady zatím jde projít, no, tak já se vezmu páči do, nebo brokovinci možná. Brokovinci. Teď mi někdo má moment. Takže jsem si s ním zavolal s kamarádem. A to je zomb. Je zomb, bude střílet. Co vidíš? Bylo přestřelka teďko. A to je další. A vezmu jenom páči a dej toho. Je tady chuva, ona to už vrže. Chuva. No je dobrý, že oni jak si přišli dostali ten zásah, takže se odsvěsou, no. Jsem na chů. On na druhé straně. Takže za to je zatím budu procházet. Potřebuji ještě ten toxin na druhý. To je chůva. Je tady někde. Zombíci už tam hřou. Tak tady půjdem Turing. Tak zabil jsem opici. Tady jsou kybermody. Imperiáčky. Teďka si uložím hru. Save game, save, tak dáme tady kontinu. Jde pokračujeme dál. A opičujeme se. A tam je kamera. Ukážu opičku, berem. Berem opičku, nevím. A nevím, jsem si kameru. A už jim provoz zase jako týpa. Jim provoz teda. Ale teď už je vyřezná úplně, jo. Hydroponik sektor B, jsem získal kartu. A tady je brokovince. Sektor B, jde ten nerantumer, tak to vezmu. Brokovince vezmu a to je rozbitá zvláda. Also, if you heard from Watt, Sanger, or Polito, my dad was gone on vacation and didn't bother to tell me. Co bych, co bych to vezmu? Chůva, tady někde pochoduje. Chůva, je bude tady dole takhle. Tady jsou, to je ten Grand Tumant. Já potřebuji ty granáty, jo. Jo, tak to vezmu takhle. Takže mám granáty. Tady ten granát mi to zmůže. Uhodně pistol, aby ho mohl vybít. Hele, on je good. Tak já tady vybiju tady. Tady granát mi tady ten horší, ten shoddy. Tady jsem granát, to je právě ten good, no. Kybermodu mám teda 33. A tu bych mohl chtěl. Tu bych mohl. Vždycky nikde. Hrdinovi naházet ty staty do tady takhle do zbraní a bych musel navýšit zbraně do statu, hrdinovi potřebuji přijat body. Hrdinovi přijat body do statu a... Hrdinovi přijat body do statu a chci používat ten granátomet. Takže ten chci používat ten granátomet. Hrdinovi přijat tomu. Zemba jsem zničil.
Takže hrdina nemůže být proti těm nepřátelům, co výhodně ještě lepší, jo. To by jako nebylo špatný. Kdyby hrdina proti těm nepřátelům, co výhodně ještě lepší, tak by to bylo dobrý, jo. Co nejlepší výhody prostě. Proti nepřátelům. To byla pecka co. Takže dostal teda pečku od zombíka, naštěstí má tu endurance teda na výšinu, takže je třeba to ani nějaký smysl nedělají. Tak a tady doplníme věci. Ale on je o to, že já tady teda já takhle je to dobrý tady ten perkovač, to je dobrý tady ten perkovač, ten perkovač to je dobrý. A já potřebuji hlavně teďko, no, potřebuji najít nějaké statuáče, to tady nejsou, tak počkej, tak jdeme tady. Jdeme tady do výtahu, já půjdu do toho patra, jak jsem zvyklý, tady jak jsem patřil v tomhle tom Medicine Sci, Medical Science, teda tady zdraví a vědu, tak tady jdu před hrdinu, tady takhle z ty body teda. Do těžkých zbraní, aby mohl používat právě ten Great Launcher. Tak, tady jsou zbraně, tady pistolka teda. A jdu hrdě přijat do Heavy, ale já potřebuji tady to teda. Jo, těžké zbraně jedna. Dáme tady ty Heavy teda, těžké zbraně. A můžu používat teď granátomet. Tak jdeme ho nabít, nabijem ho. A tady budu chodit teď kolem posmíne lodi von Brown s granátometem. Teda, pojďte nepřátel, granátomet hezky. Hezky granátomet. No, jdeme tady teď tady zase pokračovat, jo. No, je. No, a teda potřebuji teď i to jsem zpátek, tady jdeme do hydroponinky. Hydroponinka nás teď čeká, hydroponink, jdeme tam. Hydroponink. Tak mám granátomet, no. Pojďte nepřátelům granátomet, Tak jdeme tady teda proskoumávat zase. Už to je záměr, když se ohřízá. A tady to prostě má takhle koukat na mapu. To je tady takhle, co? Jo, počkej, tady to nemůžu ty projít skrz nějak. Hydroponik zde. Třeba kartu hydroponik zde, jo. Tady ničíme ten obrázek, tady rozrazím. Zkoušel jsem ničit ten obrázek, jo. Zmizel. A jdeme teďka. Tady zase pokračovat, jo, tak nějak. Tak jdeme za věci. Musím najít věce. Vádem prostě někdo musí tady zmišťovat ty toxiny, a musím zmišťovat. No. Dobrý kryta. Dobrý. Tady jsem tady takhle, dobrý. Tak tady to jdem proskoumat, ale jsem to už zkoumal, myslím. Máme. Jdeme tady na věc. Tady nic není už, jak nějak, no. Kde to jsem tady? Počká, vstávat. Vstávat, to bylo blbka cvičit. A tady jsou měsí odnočky, tady. Mapa, tady je mapa, tak. Tak já potřebuji takový zlota. Dobrý lidi, takže pokračujem. Já budu tady koukat na mapu, abych se všem zorientoval. Abych se tady pochopil správně. A...
Co ti se ukazuje? Půjdeme tady do... Tak půjdeme do hotelu. Tak. Sektor B. Teď to je sektor B. A co bude ta věc už? Jak jsem to předtím? A to je jiný chůl. Bude tady. Já mám půjde začal střílet. Vyčkám chůl. Je to si budu škol strejnit. Dobrý, mám se. To jsem tu dál tady takové odepřát na chvíli pokoj. A zase toxin. To je nějaká karta zase. Je to chci, já je spík. Tak toxin odsejíme ještě rdělý. Tady je chůva zase. Je, žaj, píče jsou tady. Jsou to otvírat. A když hrdina umře, tak se zbaví té otravy těmi toxiny. A toxiny nezmizí, no, to je právě teď je problém. Ale to je žaj. Si hrdinem dotkne a dostává remač, jo. Ne, píděle, ne. Tak, získám z těch vajec ty orgány, co dělám z těch vajec ty. Takže ty orgány ne. A, tady jsem to už zkoumal. Tady u toho chlapce bude něco. Nějaké věci zase už ti, že... Jo, já tady mám umístit ten toxin, to jo. To už jsem neumístil. Jo, tady jsem to... Počkej, neumístil. Jo, teď jsem tady to umístil, už tam jen toxin teďka. Dobrý, jdem zazdál, tady jsem to už umístil, to jo. A teďko potřebuje ten toxin, ten... Toxin jako... Že jo, ten... Ještě ten toxin, já potřebuje jeden. A to je za... Chůl. Mám zabít chůl. Počká, já potřebuje granátomet. Kde je granátomet? Já nevím, jaké je to číslo, ten granátomet. Mám granátomet. Myslím hůře. A jaký číslo granátu máte? 8. Číslo 8 je teda granátu máte. Tak jdeme tady si brát. Hrdně otravit těmi toxiny, takže se nehodí. Jsem rád, já už chvíli granátu máte. Granátu máte teda dobré, jako. Granátu máte hodně dobré. A hrdně mi brzo umře, takže se objeví teda zase. Vyberu konstrukční komory, jo. Vyberu konstrukční komory. Je, já tady to chci přeskočit. Oni jsem to mačkal, tak co neskáče hrně. Oni jsem to mačkal, on neskáče, za když to potřebuju, tak má skočit. Oni, že to má nějaké zpoždění, nebo že to nefungovalo, nebo co to bylo. No, to už vyšplá, tak. A mě zabije toxin. Ach jo. Takže granátomet mám, ten tady dobil. Tady jsem teďko tady takhle samozřejmě. Jo, tady jsou to vejci, tady.
Takže tady jdeme to projít. Zase to psí. Ne, tady. Ta puška tady trmá tu pistoli. Je, Amerika je posledně získala parána. Tak hrně zase otoxím. Tak, takže to věc se zbyt a vyřeším. Kde je to žíža? Kvíčajte. Kvíčau. Tady pokračuje nás zase. Tak, 8 tady dáme granátomet. Já už mám náboje do granátometu. Už náboje, ha. Je opice. Izrapiru tady. Tady nám vzal tu kartu. Ne, počkejte, tak já tu kartu budu šetřit tam. Opice jedna. Dostala opice. Podržte, tak. Opice jedna. Si mi dostanu pěkně, tak. Tak, najdete tady ružička. A tady si uberím tady ještě něco. A tady je kamera. Takže mi tady půjdou po hledě, víte. Tak třeba to. Ale hajpám. Co bych mě hrdím? O, hrdě já to nevydržel zase. Takže by rekonstrukční komora mu celý na toxiny, ale zatím tady běží teda popach. Popach tady teďka běží. To se s tou kamerou teda moc nepojedná. Teda ne, tak nějak. To si to svou kameru teda moc nepojedu. Aha, zombie. Tak, Amerika je pozor, tady získá. Tady už to běží teda. Tak, jdeme na zpátek. Tak, jdeme. Tady jdeme proskočit, tak. Zatím tady nikdy žádně přátelé nějak nejsou. Takže je to v pohodě celkem. Tak jdeme na věc. Tak jdeme. Jsou tady teda zase. A tady je zombie. A já šli ho tam. Super, zombie z brokovinci. Tady potřebuji se střelit tu kameru tady. Ježišmá, já tady mám zikon ty náboje, zikon ty. Tady mám jde zničit. Tyma protipěchotíma nešel zničit. Tyma protipěchotíma nábojema. Kolik mám rejtu ještě? 472, tak to je dobrý. A ty jsou kybermory další. Tři kybermory jsem získal, nádherně. Tady to nezničí, tady to sklo. A jde to projít. Až tady. Tak, tady to jde projít. Co to je? Já jsem tady vyhazoval předtím. Takže on si alarm zase spustil. Aha.
jedna. Co to je chvíli, aby další. No, já jsem získal to organice, já potřebuji zničit kameru nějak, ráku. Brokovinci. To já se střelím. Mám brokovinci. A musím střelit kameru. Zemlík je zničený teďko, už je po popachu. Tak tady je nějaká hypa. Ne, já to teďko nemůžu sebrat, tak teď to seberu. A co je tady, kde je svoje kniha? Tak co? Co? Ty zombici, hybridi. Hybrid zomb. Já jsem tady teďko, no to jsme teďko tady tak nahoře. Aha. Tak dobrý, tak jdem to zase pokračovat, ne? Tady jsou chemikály. To je cool. Vždycky nějaký disk. Ale tady jsem vždycky teď ten poslední toxin. SB3. A teď nepotřebuji nějak nic zkoumat, ne? Tady to potřebuji prozkoumat. A to budu potřebovat i. Zkoumám se. Co to je tady? No, lékárnička, he? Já nemám lékárničku. Tady jsou ty kybermodely. Takže budu další kybermodely teda. Tak. A co to potřebuje na výzkum ještě tady? I nějaký. Tebe. Má to potřebuje na výzkum, tady na tom. Ga a I. Gaj, tady to ga. Je. Ale co potřebuje na místo těch inventáří? Tady mám lékarničky. Tady tam hrdinovi, lékarničku. Co bych tady tak mohl dát pryč, tady dáme do brokovnice na oba, já ti udělám místo, tak. Tady je ga. Já teď to potřebuje yttrium. A to není i. Teda. Je spíš, no. Tady také. Takže já potřebuji sehnat teda tu chemikály. Ale myslím, že tady to je to ten orgán, který umožňuje to... Je opice. Myslím, že ten orgán umožňuje doplňování těch přednických bodů. Tak, jdeme. Chce je brokovit zombici. Chce brokovinci, hybridi. Tak jdeme tady do pojiště. Střelka je tady. Ale můj střelíčko. Ještě pará se do hrdinu na střel. Ale moje brokovince. Sektorem. Dobrý, že mám. Ne,
ještě jsem to získal. Ještě že má hrdina takovou odvanost, takovou odvanci to je. Tak to je dobrý, jo. Že má hrdina takovou odvanci, takže to dáváte nebo bez problémů. Jo, tady jsem už byl, tady má být někde ten výtah, to je. Teď jsem tady a mám jít sem tady do výtahu. Takže tam jdeme projít, to je. Dej mi tady do výtahu. Ještě že hrdina dává tím. Tak se do těho proti pěchotíme nábojem. Tak jdeme tady pro I. Jsou chemikálie, to je tak. A to I tady hrám, jo tady I. Už mám tu iridium. Tak teď zahodím tě ten oděv. A se budu to I. Ne, já jsem se budu ten oděv zase, ne. Já zahodím tady antarační oděv, tak a tady dáme to I. Jdu teda použít. Tu gázu tam mám teda. And I speak. Jo, a tady mám teďka možnost si přejávat ty kyber, si přejávat ty schopnosti. Ale jich potřebuji 50 těch kyber modů třeba na další stupy endurance ještě. Endurance má hned teďka stupeň 5 a je potřebuji 6 stupeň. Třeba, no tak ono o to ani tak nějak nejde. Takže já budu potřebovat to pak teda vylepšovat, no. Teďko mám tady chemikálie, takže já se podívat, jak to je výzkum. Tady výzkum tady běží, ne? Tak jako potřebuje to gálie, no. Tak já to tady drám. Tak jdem pokračovat tady dál, zase, Teďka tady je hydroponics. Chůl. Bych chtěl aspoň nějakou pořádnou zbraň, teda náboje. Takže to je furt nevyřešené, já tady teda pokračuju rázos. Kde mám ještě umístit ty toxin? Sam bych mohl jít možná. Sektora? Jo, do sektora jdem tak. A tam je kamera. Já potřebuji se střet kameru. Tady mám náboj do pistole. Je, ty nemám kam dát náboje. A kick away. Jo, tady mi se ty sody teda. Sudu vypiju a se budu ty náboje ještě. To je věčný přihazování, jo. Ale teď pistole tady vezmu. Jdu se střet kameru. Tak už je po ní. Je po kamere. A to je replikátor. A on je teďko rozbitý, já se koukám, on je rozbitý. Tak jdeme tady umístit toxin. Zase nějaké. A vejce, kvíčela je tady. A kamera, aha, je tady nějaká. A kvíčela už prásluje. Co,
tady u toho chlapka. Svírbu s tím panem, já potřebuji pistole, abych se střelil kamerou. Tady je klíčáte, já se mi se střelil. A kamera je tady, já kouším po kamere. Červená tká, je tady hezky. Ale ještě další toxina. A tady to už ani nepotřebuji. Doufám, že tady budeme nějakou novou zbraně. Jako. Baterie tady koupí hrnek a tady antitoxin hypo a psa hypo. No. Já tady vložím hru. Save game tady jenom. Save, tady, continue. A nepokračovat. Jak se vypadá tady na mapě. Jo, takhle neprozkoumaný ještě. A jo, oje, robot. Hele, tradiční objekt, robot. Zombie, který byl. Jdeme hknout tu bednu teda. Save game tady nám, save, tak. A continue, a jdeme to hacknout. Robot je pro nás tady hrdinu. Já ho můžu najít, pane bože. Vibrátor by to chtěl aspoň. Ale co je vezmu. Nebo to jsem zničil to. On tak vyčel a skáče. Jsou dva podrbářské nástroje. Já to můžu mluvit. To je jako mě doba. Dobrý, takže můžeme pokračovat a dál lidi. Tu bednu teda chci hacknout. Máme tady save game. Save, já to teda hacknu. Hacknu bednu. No, už, no, no. To se nepojedu. Teď už, no, bam, no, už to je, no. A tady jsem říkal proti pěchotní náboje, teda, aha. Tady jsou lety, no, jo. A ty to ksi hajpu. Dobrý, já jsem to už zkoumal ten. Tak jdem tady to na věc. Tady kamera. Potential threat detected. Potential threat detected. Where is the sound of them? Alrighty. Zdrhnu za akcím přátelům. Pak se vrátí a ten popov tady už nebude. No, když jsem takhle utečil do jiné lokace, tak tam ten poplach třeba nemusí být. No. Tady když se vrátím, pak, ne, pak, tak, pak ten poplach už není. No. A nám náboje. Jo, tady mám do pistolky náboje. To je stejně, když jít robotou tu básní nástrojem, to je docela pomáhavé to. On má rozhledat ambulanci na maximum, takže mu ten robot skoro nic dělá. No. Zničím kamenu třeba tak. Tak to je zase kamena. Přivodní pokoj, tak tady jsem říkal na oboje hezky. Akorát by to chtěl teda proti pancerovému. Na oboje. Tady jsou nějaké na oboje. Pistoličko vyhodím. Já jsem nechtěl sbírat tu pistoli, ne? Tak, jam, to znamená, že rozbitá tu jam, no. A co je tady to za granáty? Jsou
Oni, já myslím, že to je proti... protipěchotní, to jsou. Děvny jsou s námi. Jitku jsem tady sebral. Tak jenom pokračovat nazad. A to je nějaká karta konečně. Jo, ale říkal jsem proti pancerové náboje, ne? Takže mám proti pancerové náboje. Tak já vezmu, tak. Jo, to je rifle, hezky. To je rifle, pane. Rifle, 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 rifle. Rifle. Tady to můžu třeba už používat. Co tady mám dát kontakt pryč, no? Tak a tady vyhodím ten oděv. Ten jsem pojďte antireční. A už s ním nebudu chodit, no. Why do you go so slowly? Do you think this is some kind of game? It is only through luck and my continued forbearance that you are even alive. Now move. Ohnivé granáty. Zase dole ráno, ten ohnivý granát. Tak, jdem pokračovat tady zase dolů. No, vajíčka, aha. Aha, vajíčky. Tak nahoru, já jsem si koupil kvíčaj. Kvíčaj. A teď hrdina o to ksi. A to je jimu dobré. Ne, kvíča utočí. Dej. Tak už myslím, že... A já jdem pryč, toho trvu zvajet, tak. No, dělej, běž, no. Hero. Já se jako nemůžu zbavit těchto ksinů. Nemůžu hodit, jako nemám teď tady právě. A to hodím hru, save game. Nechom, že to vejce. No, takže to jsou to ksiny, že jo. A to jsou brokenice náboje. Jdeme load game. Game zase. Čajně. Tak tady se bratě náboje. Tak a tady dělat... Já tady sbírat něco zase, no a tady nic není. Nabijeme zbraněcky. Já to na zpátek takhle. Tak to. Tak jim pokračovat za starý a ten robot. Co proti mám použít? Ale mám teď proti pancerové náboje. Tak. Robotovi, ale... 20 nightů jsem získal, 40 nightů. Tak se dáme save game. A já ani se otočím. A ještě dáme load game, tak. Tady dáme dobrokovince ty protipěchotní náboje. Tak. Já si jako vyhodil pistolem a tady to teda zničím. A tady ještě vejce. Teď už z nich nebudu nic získat zvajec, už jsem jenom zničil. Vejce jsou teda zničil. Dělej, byl samou. Co pak tady bude zase za překvapení? A nějaké věci zase utěšné. Zase nějaké utěšné věci.
Úplně za dobré, že ta věc jde zničit, no až nebo nich pak koukám. Tak. A teď jdeme ještě mít. Ale budubářský nástroj. Tady jsou nejty. A jdeme teďka tady pokračovat. Jdeme zač pokračovat. Proti pancerové nábojete nám. Tady je tak. Trošku opečuju pistolku. Tak. A dej tady flata. Jo. Potřebuje standardní zbraně 6, jo. Tak, kus se zničil. Kde je ta kamera? Potřebuje černivu. A kde je ta kamera? On bude jenom tam hodinu. Kde je ta kamera? Se vrátit rychle na spánek, počkat, dáme tady heal hrdiny. A já ho potřebuji tyko našetřit. Potřebuji tyko hrdiny ošetřit. Takže jdeme, budem další medical hypo. Přátelům, tak. Tak, tady hrdě už v pohodě. Tak se jedná sektor centrum. Někdo potřebuje to sektor D, ne? Tady měl být sektor M. Potřebuji teda ještě umístit ty... Jak? Ty co chci? Musíme hrýt teda, to nevím. Tak se vyběr kontroční komory teda. Už je v klidu. Jakoby do modu mám teďkom 54, aha. A teďkom potřebuji tady ještě. A teďkom potřebuji tady ještě ten sektor další. Sektor D, nebo nějaký takový. Sektor D je tady. A to teďkom můžu. Tak granáty. Jdeme to... Co je? Kde je tu, jak teď, jo? Teď kde přátel tady bylo teď nějak moc, jako? Počkat, to je tenhle. To je... To je ten, Teď hrně v kritickém stavu ten, no. Tady umístím ještě ty poslední toxy. Tak brokovnici tady vezmu. A je chula.
měl tak. Nějaký hýl by to chtěl ten. A tady Benna chce dehacknout. Tak uvidíme, co bude tak se zabedně ten. To jsou kybermoduly, pane. Tři kybermoduly. A Benny to tady hacknout, tak teď uložím se v game, tak. Tak jdem hacknout. Vyhuknu Bennington. A děkuji. No, už to mám, co je tady? French Epson device. French Epson device, no. Tady je Picasso. Ale není tady hýl, ne, není tady hýl, no. Já to vím. Co to bude tady? Hele. MP rifle. Já jsem říkal teda Ameriko, aby bylo konečně. Tady budu hodit na chvilku pistol a tady... Jo, to je energická zbroj? A já nepotřebuji energickou zbroj. A potřebuji tyko najít tady tu pistol, jak jsem tady urazoval. A už ji mám nyní. Tak... To je tady zase něco dalšího. Tak tady budou teda pouce, ne? Tak já ani vezmu tady ty protipěchotní náboje. Ale chůva mi tady je. Tak to bude kybermoduly. No tady se vygen, a co je uložil zas. Co se tady uložím, uložím. Tak kudy musí zničit, no. Ale zdar, ona je tady. Tak jdu za... Počkat. Je proti pancerné rámy. Já tady poslední umístění toho toxinu. Určitě více, ale tady jsem získal nějaký orgán. Já to budu zkoumat orgán zase. Tak, kryl ty nám. Life grows within the womb of the earth. Life that has never seen the surface of the earth. A náboje jsem získal a protipancerové náboje, ale a tady to umístím teda už konečně ten toxin. Tak. At last. Readings indicate the elevator shaft is clear. Now get up to deck 4. Tyko mám zase koupit to na další patro. Já tady už jmenu, save game, tak. Můžu tady patro a nebyl tyko zase trochu pojitou. Ale to potřebuji to navýšit pro ty standardní zbraně 6, aby měl hrdina tu rifle. Chci, aby používal rifle hrdina. Takže jdeme, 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 jdeme. Tady na zpátek, tak. Tak, takže se to povedlo, teda úspěch. Toxina, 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 toxina. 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 O, bles, no. A zbrám. Všechno to je pan sady chuhaň zase, no. Jdeme teďka tady z dalšího kola tady tak. Operations. Takže teďka jdeme tady zase trochu pojitou. This is Xerxes. Please report any unauthorized database interactions to your direct superior. Remember, a smooth operation is everybody's responsibility.
Takže lidi, já raždím se s vámi teda rozloučím. Dávajte lidi komentáře, jaký odběrý. A příští díle tady budeme zase pokračovat. A poslední koncu bude teda všechno lidi. Takže dávajte lidi komentáře, jaký odběrý. A mějte se lidi, já raždím se s vámi loučím lidi, tak se lidi mějte, čo zůstavu to bude.